Zdár. Ale vypadá to dobře. Já si myslím, že by to takhle mohlo být. Jako, můžeš to vystřídat, dát nějaký klinky nahoru občas, ale hlavní jsou ty dole, si myslím, jo. Je to takový, dát třeba po 10 cm, někde jsou ty spály vyloženě bez klínu, jo. Tak nechápu, jak jim to tam drželo, jo. Já prostě tam dávám ty klíny vždycky, protože prostě to tam drží jenom s těma klínama, ale jim to drželo i bez toho. Bylo toho tím, že měli líp zpracovat tu hlínu, nebo nevím, čím to je, ale prostě ne všude to bývá. Jo, takže já myslím, že za mě dobrý, jde o to, kolik tam hlíny tam jako nacpeš, jo, potom, aby to nebylo jako moc vyvalený ven, ideálka prostě, když je to, když už tak aspoň zároveň s těma trámama, jo. Podle mě by to mělo být utopený. Na těch starých chalupách je to vždycky utopený trošku pod tou rovinou toho roubení. Jako. Takže a oni dokázali i jako tam předávat další vrstvy. Jo. Takže tam prostě na tu hlínu to vymalovali třeba 50x vápnem a pak tam dali třeba zase centimetr hlíny a ještě to různě dorovnávali. Pak se to třeba celý přetíralo nebo se tam dávala omítka. A pořád jim to drželo, jo, i bez těch klínků. Takže je to prostě o těch zkušenostech, které my už bohužel nemáme. No.